Za prvý, ještě vám tam hodíme odkaz na to ai-dětem.cz, to taky budete mít pod videem, to je docela zajímavý projekt, který se zase týká vzdělávání, a vlastně jak tam může být užitá umělá inteligence, jsou tam i tuším nějaký příklady, jak to můžete užít v hodinách. Myslím, že jsou tam vyloženy nějaké modelové hodiny. Můžete si to project, Oni dělají tak nějaký video obsah, baví se nad tím jako z pohledu učitelů a dělají tam taky rozhovory s nějakýma dalšíma lidma. Taky tam měli tuším téma toho autorského zákona. Tak na to můžete mrknout, to je docela zajímavý. A já jsem si jel na svých sockách, jsem si jenom projel takovou epizodku s tím, že je pořád velké množství lidí nebo. My všichni, kdo se toho účastníme a víme, že už to takhle jako buď, buď to používáme, anebo prostě jsme v tom světě uh, s AI a víme, že to tady je, že to už někam nepůjde a tak dále a vlastně se v tom pohybujeme, tak my víme, že už prostě opravdu na internetu a potažmo možná někdy do budoucna i v jiných médiích, nebudeme bohužel moc věřit žádnému obsahu, který bude prostě audio, video, zvukové, vizuální, psané, <laughs> to je to už jako samozřejmě dneska, ale nebudeme moc tomu věřit, nebudeme to moc brát za autentický. A Uh, je dobrý uh, o tom informovat uh, ty starší generace, uh, ať už jsou to vaše rodiče, prarodiče, prostě ty, kteří se o to tolik nezajímají, neví až kam uh, ta dezinformace vlastně v tomto ohledu může sahat, protože se toho bude objevat asi víc uh, a víc. A určitě je dobrý o tom je informovat. My to všichni víme, ale nenapadne nás, prostě když jdeme na tu návštěvu k těm našim, uh, jim o tom něco říct, uh, protože uh, samozřejmě na internetu se pohybujou a můžou začít postupně vidět věci, které prostě fakt nechceme, aby viděli, nebo spíš jim věřili. Tak je dobrý vlastně říct, co to všechno umí ta umělá inteligence, jak moc to bude věrný a jak moc to může ovlivňovat společnost jako takovou a názory lidí. Takže si myslím, že je docela dobrý v tom edukovat, i když to bude formou prostě povídání tu a tam o tom, o tom prostě, co to umí, co se děje a, a, že prostě se nedá věřit čemu. Naše babičky říkaly všechno, co se řekne v televizi, je pravda, že to už samozřejmě dávno neplatí a na internetu tuplem a bude to jenom horší, takže v tomto ohledu si myslím, že je dobrý o tom mluvit. No, ale víme, jak to jako, že jo, je s tou pravdou a tak vůbec no. v rámci těch, těch všech médií a že i ty fotky jsou vlastně manipulovatelné. Já si myslím, že to fakt by mohlo způsobit trošku renezanci médií, které budou ověřovat informace mm. a kterým budeš věřit, takže si budeš dávat pozor na to, prostě který média konzumuješ. Myšleno teď vyloženě nějaký vydavatelský domy, jakože tím mám na mysli noviny novináře prostě, a kdo si tu důvěryhodnost pošramotí, tak prostě bude mít pošramocenou. A třeba, jako, kdy, když si vezmeš na, kdyby si komunikoval s nějakým psychopatem, a, a budeš se ho ptát, a fakt mi nelžeš? A on ti bude říkat, ne, nelžu. A, a jsi, jsi fakt hodnej? Mm, že jo, tak, tak vlastně, taky nevíš, jestli ti ten psychopat lže, nebo nelže, a to nedostaneš ani z toho člověka. Tak vlastně musíme přistupovat úplně stejně k těm počítačům, teď už No, vidíš, hele, hned máš jeden uh, údavek z Rampotla na volný noze. Tak, který přesně, si mohl tak použít ano. prakticky. Uh, ten odkaz: někdo kdo Určitě. třeba uh, tu umělou inteligenci nestudoval do hloubky v jiných odvětvích, než je to vizuální, tak docela zajímavý rozhovor, takový tak. jako komplexní, byť třeba víc mm -hmm. po povrchu od uh, portálu na volný noze s Janem Rampotlem, Potlem, který to tam jako bere vlastně od podlahy, až co to může znamenat, to obecně pro společnost je to docela tak. zajímavý. První tři hodiny jsou obecný úvod do všech částí, kterých se to týká a poslední hodina je úplně skvělá, je tam několik výborných myšlenek, právě tady třeba ta, co jsem říkal s tím psychopatem. Ještě jsou tam nějaké další drobnosti, tak vám to nebudeme prozrazovat, abyste si to hezky pustili. Um, jak vnímáš takový ten flame jako těch, těch umělců, který třeba na tom artstationu jako se hromadně bouřejí a nepoužívejte AI a vlastně jako, který se jako bouří samozřejmě proti, tej, proti tomu etickému problému s tím, že teda umělá inteligence používá třeba jejich obrázky na to, aby prostě generovala pro lidi, protože jako, to má jako víc rovin, jo? Jako, že jedna je OK, jsem mm -hmm. naštvaný, že to bere jako nějaký moje věci, a určitě se takhle bouří lidi, kteří jako co si budeme povídat, jako, nikdo nechci schazovat, ale nejsou pro umělou inteligenci nějak jako podstatný, významný, že tam jsou, uh, ty lidi díla se tam neobjeví v takovém jako množství a tak dále. Nevím, jak se to potom promítá jako do toho, uh, toho algoritmu, uh, ale, ale vlastně uh, je, je, tam i ta rovina, ta, ta edukační, že jo, a zároveň pro to, aby, teda, a, a, aby ten zákon, ta Evropská unie nebo prostě ty soudy, aby vlastně nějakým sem to vnímali, aby, aby k tomu zachovali nějaký nějaký postoj. na druhou stranu mi to někdy přišlo jako takový smr smr jak se říká, smrtící záchvěv poslední, takový jako, že sakra, sakra, dělejte něco, nechci přijít o práci. Je takový jako... Před pěti, šesti dny na TEDu vyšlo video, prezentace a rozhovor, a teď jsem zapomněl, to je to Andrew, ten z toho OpenAI, jak on a, se jmenuje, a ten nevím, jeden, jeden, z těch, jeden z těch founders. A ten tam říkal jako takovou docela hezkou věc, že oni nevyvíjí to AIčko schválně deset let někde v ústraní a pak nezamáčknou kouzelný tlačítko, který by ho předhodilo v brutálně silné podobě před lidi právě proto, aby jsme se postupně zžili s tím, že ta cesta už zpátky jako nevede a že ty nástroje tady jsou, aby jsme se s tím naučili pracovat. Je pravda, že ten způsob trénování je nevysvětlitelný, někde je pochybnej, někde se proti tomu dá protestovat. A ten jako to, to nakoukávání je otázka. No. Protože ono, ve, všech, ve všech rozhovorech, které který jsou dobrý, tak je potřeba zmínit, že ta umělá inteligence prostě není lidská inteligence a mnohem víc než umělá inteligence, bychom měli říkat třeba vesmírná nebo, nebo něco takového, prostě, že to není... Jiná to, to že, že, to prostě ne, jako, člověčí, ne, že, že to je nečlověčí, jo? že to ne, nefunguje vůbec jako my, protože jak fungujeme my? My fungujeme tak, že se něco, když něco děláme, tak se pořád učíme. Já když jdu na kole, tak každým šlápnutím se učím. Ka, ka, každým, když zvedám činku, tak každým tím zvednutím činky, pokud jako teda nejsem úplně mimoň, dávám pozor na to, abych si prostě neublížil a snažím se najít tu správnou pozici, jak to udělat. Tyhle ty věci, ale tuhle chvíli, nefunguje úplně tak, že když ti odpovídají, takže se učí. Oni mají učící fázi, no a ta učící fáze na tom začátku, um, jsou různí modely, fungují různě, ale tohle toto je tak jako obecně, když, když to zjednoduším, tak ty, ty učící fáze prostě jsou oddělený od těch vý, odpovídacích a tudíž to prostě funguje jinak a já si myslím, že jako ty učící fáze by se a ty se budou pravděpodobně nějakým způsobem omezovat, ale co přesně se stane? Jako některé věci jsou podchycené, máme tady, že jo, z čeho se můžeš inspirovat, jak můžeš vytvářet databáze, to je v autorském zákoně i u nás pořešený, jo, že vlastně nemůžeš si tak jen, jen tak vlíz na nějaký web, stáhnout si ho a teď z toho něco dělat. Můžeš to nějakým způsobem přepsat, máš určitý věci povolený, určitý věci povolený nejsou třeba v případě osobních údajů, že jo, tam jsou poměrně striktní podmínky, že nemůžeš vůbec bez toho, ani člověk věděl s tím pracovat. To znamená, když vlezeš do databáze, já nevím, třeba registr živnostenských podnikatelů, tam každý živnostník, který má živnost, jak má prostě adresu a nějaké další informace. A ty nemůžeš jako firma si říct, hele, to je na internetu, to je zadarmo, můžu použít, tak prostě nemůžeš si udělat svou vlastní databáze, pak ji vydávat za svou. Za to byly spousta. A, a měli jsme tady firmy, které to udělali, který si na tomhle postavili biznis a byli potom jako klepnutý přes prsty a bylo jim řečeno, ne, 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 všechny ty osobní informace musíte prostě dát pryč, to jako on vám nepřísluší s nima jakkoliv pracovat. Takže asi něco podobného se bude dít, myslím si, že spousta těch věcí už tam je nachystaná na to, ale teď jak donutit ty firmy prostě, aby, aby řekli pravdu o tom, jak třeba to trénujou, hmm. nebo, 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 jak poznat, jak to bylo natrénovaný, tam prostě bude docházet asi k věcem typu, hele, teďka se někde poznám, poznám svoje dílo nebo nebo poznám sebe nebo něco, tak se k tomu vzneš nějakou námitku, no a, a, a teď soud může, bude muset rozhodnout, jestli to je náhoda, anebo jestli to fakticky pramení z nějaký tvý tvůrčí činnosti nebo něco. To už se dostáváme totálně do spekulací prostě. Nicméně mám pochopení pro ty tvůrce, a mám proto to pochopení, Um, proto si myslím, že by se nemělo vzít prostě to, co ti vyzvrací chat GPT nebo, nebo oh, mid, mid journey a prostě prohlásit to za svoje dílo. I když si prostě potil šest dní u promptu, tak prostě <těk> i, i pro, pro mě to prostě není úplně úplně ono. Um, jako dalo by se říct, že jo, jasně, tak já když budu dělat koláž a budu mít 30 pixelů, 30 čtverečních pixelů velký kousky, který spojím dohromady a, a udělám z toho mega koláž a pak to prohlásím za svoje dílo. Já nevím, no. To je prostě na soudu v tuhle chvíli. Já rozumíš, že prostě budu eh, grafik, to vlastně dělá grafik, že jo, koláž, Říká se tomu koláš, že prostě vyříznu něco a slepím to s něčím jiným. Takový to vystříhneš z, no, z novin. tahle tyhle věci. Já, tý. my, my, myslel jsem to vyloženě takový, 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 že si vystříhneš, povystřihuješ v novinách fotky hmm, koláž, a obrázky no, a podobné věci a ty prostě lepíš na ten papír, a jsme to dělali ve výtvarce na základce, tak. Uh, uh, tam, tam tam je to taky vlastně takový jako částečně sporný, podle toho, kolik toho použiješ, kolik moc je tam ty invence. To je přesně to, co jsme řešili s tou Peťou. Já teda... Mm, Žijeme v turbulentní mm, době, jen co je pravda. Takhle, já, já třeba, co se týče autorských práv a potom si to nějak jako... Mm, uh, Vydobít prostě, nebo, a, já nevím, to, to, jako, tam si nejsem jako jistý, ale vlastně to, jako používat ten nástroj k tomu, aby si něco doručil, mi přijde, jako, uh, jak fungují v agenturách, prostě, nebo v té je jedno v agenturách, to nejsou agentury, to můžou být týmy jako tvůrců, kdy prostě tam máš jako někoho, kde je jako scenárista, idea maker, někdo, kdo prostě vymysl, mm -hmm. vymýšlí tu věc, píše nějaký brief, potom pracuje s těma lidma, který vlastně, kterým dává feedbacky, supervizuje je, mm -hmm. mimochodem, já to dělám prostě v našem studiu, mimochodem, Jiný. A, a vlastně ty víš, jakože začínáš na, na jakoby zelenou louce, na hmm. prostě nepopsaném papíru a dáváš dohromady nějaký věci a potom vlastně máš toho řemeslníka, který ti tu tvou myšlenku stvární. Nebo to může být spisovatel komiksů, prostě scenarista komiksů, který má teda tu svoji vizi, ale potřebuje vlastně někoho, aby mu to zpracoval, jo? tak vlastně bez, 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 bez jakoby bez scenáristy by kreslíš komiksů jako neměl nic, jo? nebo jako víš, jakoby to dílo no, by nevzniklo. A, mm -hmm. a to, tím dílem se potom baví prostě třeba jako miliony lidí, nebo něco takového. Nebo tak. prostě teda vymyslíš jako reklamu, jako idea maker a, a zadáší a prostě děláš ty feedbacky s těma lidma a tak dále, a, a, ty, a, ty, a, ten jako nějaký grafik, který vlastně dostane to zadání předžvejkaný a podle toho to jako zpracuje, tak vlastně taky by bez toho Idea Makera nebyl. A ten Idea Maker by zase ne, nemohl vytvořit tu reklamu a potom se s ním pěšnit, kdyby tam nebyl ten grafik, protože třeba když ten Idea Maker neumí jako grafiku, jo. Ale vlastně, vlastně mi prostě přijde, že, že že, prostě to je jenom jako nástroj, který ti do, uh, pomůže něco zpracovat. A opravdu, ten, ten jako může to být jako super kreativní. Ve výsledku, kdyby si se podíval do těch vnitřností, tak by si zjistil, že si to bylo, vzalo tak málo prostě ze všech, mm. že prostě kdyby si to vzal jako inspiraci, kdyby si to oddělil od machine learningu a AI. A stejně tak jako ten AI si vzal ty střípky, tak by si jich vzal třeba tisíc a kdyby to udělal s nějakým jiným jako dílem, tak by prostě to nikdo nikdy jako nerozporoval, prostě, že to je tvoje, tvoje dílo, protože jsi se inspiroval v tolika věcech za celý svůj život, ze kterých si vzal nějaký jako střípky a z toho si něco složil, že prostě je to jako tvoje. Jo. A vlastně já se na to dívám hodně a to, tohle nemůžeme teďko říct, protože prostě do těch střech nevidíme, nevidíme, jaký obrázek byl přesně z čeho generovaný a z jaký části a tak dále. Ale vlastně jako baví mě ta představa toho, že je to prostě jenom nástroj, který ti pomůže jako něco vytvořit a, a to, to, to mi přijde jako na tom zajímavý, no. Já tady vidím, nebo já tady cítím jednu věc a sice, co je účelem toho konce, co je koncovým účelem toho, co děláš? Jestliže budu mít přednášku a do té přednášky si prostě vygeneruju pro to publikum nějaký obrázky od Midjourney, protože prostě budu chtít mít jako nějaký vtipný obrázky nad sebou vis, petina zvracející panda na, nebo nebo opila panda na, na prkně nebo co co co, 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 co tam říkala. Uh, tak je to něco jiného, než když budu chtít udělat prostě komiks a ten prodávat komerčně ve velkém. A uh, a pak prostě je to otázka, otázka té popularity a toho, prostě, jestli někdo přijde na to, že to je prostě od někud vybraný nebo není. No. Mm, je to hodně o tom vnitřním nastavení toho samotného tvůrce. Mm. A zase na druhou stranu je potřeba myslet na to, že čím, čím jednodušším způsobem já jsem to z toho automatu vydoloval, tím pravděpodobně to může použít někdo jiný. A už mě vnitřně by to mělo vadit, protože tam není konkurenční výhoda. Jo, jako jasně můžeš to udělat prostě, ale nemáš tu konkrétní výhodu stejně tak jako já nevím. Já se právě nebavím o těch primitivních jakoby, by zřejmě přijde, že prostě aby abysi potom primitivních promptů. No jakože vlastně, nejenom Promptu, promptů, ale tom celým tom procesu, protože prostě, když stavíš jako reklamu, nebo prostě animovaný video, prostě jaký spot, hmm. nebo nebo vytváříš komiks, nebo já nevím prostě, co jsem to ještě změnil, tak tak vlastně tak je to jako složitý proces, jo? do kterého jako spadá spousta jako, jako, vstupů, iterování, prostě ladění, feedbacku prostě od klienta a tak dále, prostě jako věcí, které. tak Děláš si na začátku nějaký moodboard, prostě vymešíš ten konce, potom ho nějak jako popisuješ, potom ho nějak zpracováváš, ten prostě iteruješ. Jakože vlastně ten proces je prostě sám o sobě jako složitý, jako ne, neuděláš reklamu jenom takhle, jako prostě jo. No. A, a vlastně ten, a, a ten, AI pro tebe může být ten nástroj, který ti pomůže jako v, ne v týmu, ale třeba v jednom člověku nebo ve dvou lidech, no. zpracovat podobně jako dobrý věci, ale, ale vlastně ten proces jako toho Přemýšlení a těch kreativních no. vstupů může být stejně složitý. Že jo? Jenom to dělá méně jo. lidí za rychlejší čas, protože tak. ty ty, ty, jako, ty nemáš ty... ten skill třeba kreslit, jo? No. ale máš ten skill jako vymýšlet. Tak. Jo? A teďka si to představ. Jo? tak Kdy mi to bude vadit, tahle ta situace? V v vem si to, z toho konce. Kdy mi tahle situace bude vadit? Vadit mi ta situace bude ve chvíli, kdy moje konkurence udělá úplně stejnou reklamu v jo, kdyby to byla prostě reklama. Kdy moje konkurence udělá úplně stejnou reklamu. A protože ji taky měla levně, taky prostě má taky. No ale mně právě přijde, že to eliminuješ tím složitým procesem. No a dobře, a v tom případě ale ta konkurence neudělá tu reklamu tak jednoduše. No. Takže tady úplně nejde poznat, jestli si to AI použil nebo ne. A je to to, kde není žalobce, není soudce. To a jo. je to na, na, tvé věci. A na tvé právě věcí... z toho důvodu by třeba takovýhle případ neměl být jako... Uh... Ne. Postavený jako proti zákonu. jo? Tak, ale teď, teď dvě věci. Jedna věc je zákonná věc, druhá věc je tvoje konkurenční výhoda. Já jako firma chci mít co největší konkurenční výhodu prostě nad ostatníma no, za každou cenu. A jestliže chci mít za každou cenu konkurenční výhodu nad ostatníma, tak chci mít něco unikátního. Pokud chci mít něco unikátního, tak pokud k, tomu, k té cestě k tomu vede nějaký složitý know-how nebo nějaký tajný know-how a není ho schopný nikdo napodobit, tak je to svým způsobem v pohodě. No. Problém nastává ve chvíli, kdy tam prostě dám do toho v promptu čtyři slova, vygeneruje to něco, mm. co je prostě vygeneruje milionu dalším lidem, a já vlastně pak nemám tu konkurenční výhodu. Nemyslím si, že celý ten problém toho AI je jenom právní, ale i tohodle té konkurenční výhody prostě. Ve chvíli, kdy použiju já něco, co může snadno mít kdokoliv jiný, tak si sám sobě podřezávám větev mm. a, a klidně to nemusí být ani Asi. právně v, v nepořádku. Ale když do toho vložím tolik invence, ať už je ta invence v těch promptech nebo v nějaké další práci, to je mně celkem jedno, ale prostě to stálo množství energie, taky mi to ve výsledku pak jakoby jedno, jestli bylo nebo nebylo použitý AI, protože prostě, pokud to nikdo nenapodobí, tak, tak proč ne. Jestli to myslíš z hlediska toho, jestli to chrání ty tvůrce samotný? Já jako, teď jsem znamená... myslel jako takový, jako proč no. bys to sakra nemohl použít a někomu prodat, uh, prostě když to uděláš, jak, když ten proces je jako složitý a máš tam jenom jako jednu nějakou složku prostě, která ti pomáhá no, tak, jako vytvářet. Hele, tak ví, víš, jak to, to je to stejný, jako kdyby kdybys řekl, hele, tak já tady použiju 50 obrázků od fotografu, který jsem pobral z netu a na základě těch 50 obrázků tady prostě bude grafik, který je ú nebo stojí 4000 za hodinu, tak mi z toho za tři hodiny vyrobí, vyrobí, vyrobí koláž. Tak vlastně... Což se běžně dělá. Což se běžně dělá. A když no, fotobashing a... jako takovej třeba, nebo vlastně tyhle techniky jsou to... problematický teda jako Ano, zároveň. ano, jsou probléma... Ale to, to, to se mi, jo prostě, já si myslím, že to bude úplně stejný prostě. A, a je na mě, jako ať už na zadavateli nebo zpracovateli té reklamy prostě, jo, ať ať už ta firma, která si prostě tu reklamu chce, nebo ta firma, která ji dodává, jak si to obhájí, co udělá a vždycky budou nějaký piráti, nějaký prostě disruptors, který do toho půjdou a udělají to totálně jednoduše. Těm první to bude fungovat, ale pokud to budou easy disruptors, tak prostě přijde další a zase někdo převálcuje. To ani nejsou piráti, co to udělá jednoduše, to je prostě, to je ten... Já myslel pirate, nemyslel jsem jako lidi, kteří kradou prostě... Oprav, ale jakoby disruptors. Víš, jo? Jako, jako udělám ty že... obrázky za pět doláčů, ale prostě vlastně jedu na tom Fiveru a dělám to rychle, dělám to jednoduše, ani to vlastně jako není moc zajímavý, to je jako ty loga, prostě, který, uh těm lidem. Cože? Typ... A co my říkáme lidem? No nedělejte na Fiveru no, obrázky dvě hodiny za pět dolarů, že jo. No. A ten problém se taky nevyřešil a je tady pořád. Vždycky si najdou nějaký lidi, kteří to za, za těch málo peněz dělají. Přijeme docela zajímavý, jak se to začíná objevovat, samozřejmě my víme, hudba velký je to ve videu, že jo, prostě, kde ten, a to jsou zase jako nástroje, jedna věc je, že se tady někdo pokouší generovat videa, a druhá věc je prostě nástroj jako ten Runway, nebo ten Gen 2 od mm -hmm. Runway, kde prostě jo, jsem, no. už ti to umí, Jo. Jo, vyklíčovat v celém jako videu, v sekvenci postavu, vyměnit za někoho jiného, vyměnit pozadí, prostě jako můžeš si natočit, že oni tam ukazují, ukazují takový to, jako že tam máš postaven ty knížky na stole, natočíš se je a potom vlastně tam přehodíš jakoby AI filtry v vozovkách a oni ti z toho udělá ne jakoby objekty jako knížky, ale je to jako mrakodrapy osvícen ve městě a tak dále. Ono to ještě umí Wonder Studio a já nevím, nějaký jako další Teď vlastně Nvidia vydal Picasso, což by měl být jako. Protože Nvidia, já ji vnímám jako, že je hodně daleko jakoby ve všech možných jako technologiích uh, před uh, nějakou konkurencí. A třeba uh, mám pocit, že ty by taky do toho mohli hodit. Uh, no. Má to Nvidia být hráčem, si... Si myslím? Nebo budou? My, no, oni budou. Nvidia se mimochodem neprezentuje jako hardwarový výrobce, ale jako softwarová společnost. Já no, to... jsem viděl uh, rozhovor s CEO. A Nvidia pravděpodobně klidně může být během deseti let největší firma na světě. Mm. Je to jako možný, protože oni vlastně ty procesory, které se používají, které vzešly z těch grafických jader, uh, tak jsou docela jako rozjetý. Takže ta možnost tady určitě je. Mají názkok velký, mají velký odběr, samozřejmě. Uh... Uh, hele, když, kdyby jsme se to k něčemu přirovnali ještě třeba, tak jako ten, ta pozice toho, té jednoduchosti, slevnění, jo, tak uh, tvorba, měli jsme tady ten Unreal Engine a, a tvorbu, uh, no, Mandaloriana, vlastně Mandalorian, jo. jo, jo. Uh, ta technologie vlastně je vlastně k dispozici a slevňuje to brutálním způsobem možnosti tvorby. Takže spousta lidí taky nemá práci. Jako není to samozřejmě tolik, jako těch ilustrátorů prostě všude, ale to je zase to stejný, no. Přišla nějaká technologie, zlevňuje to, zjednodušuje to, tak prostě ten člověk dělá něco jiného. Hele, jsme teďka prostě ve fázi velké změny a nezbývá nám nic jiného, než se s tím vypořádat. A snažil bych se najít v tom tu pozici tak, abych, aby to, co dělám, bylo co nejméně Uh, jak se to říká, jakože skopírovatelný někým dalším a tím pádem jako nemusím třeba úplně až tak do takové míry řešit no, ten právní aspekt. No, jako ten první, kdo přijde s tím ten věci. první a udělá, udělá to první a řekneš si, Ježíš na ty vole, tak jo, oni dělali takovou strašně jednoduchou reklamu, vlastně do toho nedali vůbec žádný peníze, to je super, skvěle jim to funguje. Prvnímu to bude fungovat, druhému to bude fungovat, ale pak, když to budou dělat všichni, tak už to nebude mít vlastně žádnou hodnotu, tak se zase přijde na nějakou jinou cestu. Já si myslím, že už dneska jako prvoplánový, příliš jednoduchý, nepromyšlen no? věci vlastně nebudou fungovat, protože už nefungují teď, a když vytvoříš no? něco jenom rychle, OK, jako pro, ně, pro někoho to může mít hodnotu, jakože tolik mi na tom nezáleží, Nemá to takovou hodnotu, tolik, proto do toho nechci dávat tolik peněz a proto si na to najmu někoho, kdo prostě mm -hmm. dělá jako basic věci, což víceméně jsou, že jo, tak buď si necháš vytvořit identitu, anebo si necháš vytvořit prostě jako vizuál pro blogový příspěvek, který prostě zadáš do Midjourney na poprvý nebo na podruhý, prostě vlastně ti to stačí, protože ten příspěvek prostě prošumí. Nepotřebuješ do toho investovat víc peněz, protože ani jako nechceš, uděláš si to prakticky jako sám, nebo ti to dělá jako asistent no. nebo asistentka nebo co já vím. No. A vlastně o tom to je, že tohle jako ty nechceš dělat no. a rozhodně se na to nechci soustředit jako, jako, jako tvůrce, jako freelancer, prostě nechci dělat tak no. jako věci, protože tady tě to náhradí veli, jako velice rychle. A, a za druhý prostě no nemáš prostě hodnotu vlastně, jako na tom trhu no. a, a, a jestli teď ještě někdo to tak jako nějak jako teda valil před sebou uh, tady v těch zakázkách tak si myslím, že teď bude mít větší problém právě díky tomu AI no takže um, Hele, je, je, ty spodní vrstvy to prostě odplaví no. tady v tom Jo hodě. a oni si najdou nějakou jinou jiný, jiný způsob jakým způsobem uh, oni si najdou nějakou jinou cestu jak jak budou něco, něco dělat jo. Uh, vidíš, to bylo taky v tom rozhovoru s tím Rampotlem. Uh, no, tak prostě hal bude víc uh, instalatérů, no, teoreticky, v uvozovkách. Ale taky tam říkal jednu věc, o které asi myslím, že je jako velký problém, a to je to, že prostě uh, spousta lidí nemá na to se stát jako instalatérem, aniž by mu to uh, jako, hele, ve výsledku, jako když nebeš mít co jíst. tak jo. přeceňuješ dělnický práce? Ne, na, ne, základě si... zkušeností, na základě zkušeností no, několika stavbách domů si myslím. Ne, ne, to si nemyslím. To, ne, to jsem nemyslel tohle, to, takhle. Já jsem to myslel tak, že člověk, který třeba celý život dělá kreativu, kreslí a tak dále, má, má postavil si na tom nějakým způsobem hmm. jako kariéru, věnoval tomu 15-20 let, 10, 15, 20 jedno. A teď hmm. by se měl stát instalatérem, tak uh, aniž bych jakkoliv zlehšoval to řemeslo. Jako ty jsou dobře placený, prostě mají práce jako na hlavu. Jo? To byl ale, příklad. ale prostě ty jsi měl úplně jinou jako dráhu, uh, měl si na tom postavenou kariéru, věnoval si tomu hrozně moc jako úsilí a času, aby se jako by v tom stal dobrý. A kdyby tě vlastně teď jako z, v úvozovkách ze dne na den nahradilo mě inteligence, tak ti to prostě sejme. Prostě jako psychicky tě to sejme a může tě to paralyzovat v tom jako s tím životem, s tím zaměstnáním jako dělat něco jiného jako do budoucna, nějak se úplně při to je se, to na něco, že budeš dělat jako teď rukama, to po, to v něčem pětě. jako úplně novým. A, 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 on to říkal i ten Rampol teda mimochodem, že to může prostě ničit jako životy, působit rodinný problémy, to bude, no. teda jakoby fyzický problémy tobě, že jo, z toho stresu a ze všeho, no. uh, dostat tě to do finanční tisní a tak dále, ne každý má na to se takhle jako switchnout. Uh, někdo na to čeká, někdo dělá hlavou a jako radši by byl, by byl, byl šťastnější na tom, kdyby se hrabal v zemi, protože už o to jako ničí, jsou lidi, kteří šli z korpu, je a, tě, fysu, se a šli často. Dělat, uh, řem, jako se jako kreslenou práci třeba truhláře nebo něco takového, ale prostě většina vě lidí v tom kreativním průmyslu to takhle jako nemá. A myslím si, že naopak si myslím, že jako my v tom průmyslu máme mnohem větší vztah a pnutí. Právě jak se mluví o tom duševním vlastnictví. Jo? Mm -hmm. Něco, co vychází z tebe. Ty si už si právě pro mě kresl jako malý, prostě, nebo víš, takovýhle jako věci, které tě provázejí celý život a teď bys to měl všechno jako zahodit. A to je vlastně, to jsou i ty krize a ty, ty stresy, který vlastně působí ten nástup té umělé inteligence těm tvůrcům, protože prostě tohle je velký, tohle je velký špatný jako na psychiku jako těch lidí. A já jsem si prošel taky s prostě ups and downs jako spousta jako asi tvůrců, teď jsem spíš na apps. protože No i když jako, no, i, no, i mně se to jako pořád mění, když myslím, že už je to víc jako stabilizovaný, ale občas slyším jako názor, když si říkám ty vole, prostě to budeme dělat. Ale, ale vlastně prostě záleží asi jako, v jaké jsi pozici nebo jakou máš hodnotu a, a vlastně co očekáváš od té budoucnosti a já se taky jako nechci svičnout jako, na, na to, že bych dělal jako fyzickou práci. Aniž bych se jí jako štítil, tak prostě jako jako živit se tím, 8 hodin denně s tím, co mám jako za sebou, jako kam jsem se jako dostal, by pro mě bylo fakt jako těžký na to svičnout, no. No, chápu. Uh, takže buďme rádi, že uh, Open OpenAI to uvolňuje postupně a ne jako jeden mega kruto husto přísný nástroj, který jedním tlačítkem... Který Je, ještě v hlavách jako robotů, prostě, který už budou na hmm. úrovni Boston Dynamics za 20-30 let? <laughs> uh, no, jako. To je další věc. Ne, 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 Nemusí to do, dopadnout optimisticky, ale ne, nevím, no. Nepouštíme jako, jak se do scénářů ohledně ovlivnění společnosti a tak dále, O to toho tady dneska úplně nejsme. Ještě možná úplně poslední věc, co chtěl říct, kromě toho, že teda určitě v medicíně a v podobných jako, to bude úplně super, myslím, pomáhat jako lidstvu, tak hodně mě zajímají videohry a za prvý se mi líbí to spojení Uh, ty NVIDIA, že Adobe, se spojují s tím Shutterstockem a Getty ti mohla by vlastně tvořili třeba nějaký vlastní věci, ale myslím, že ta i NVIDIA vlastně začíná tvořit ty 3D asety do toho Unrealu, že si tam napíšeš, mm -hmm. že chci vytvořit takovýhle aset, třeba myslím, že zrovna ukazovali, um, jaký jako koloseum nebo něco takového, prostě, že se to tam jako napromptoval a on ti to vytvořil ten 3D asset a ty to so rovnou mohl jako dát do Unreal Engineu a rovnou si z toho jako stavěl už tu yep. videohru, jo, prostě ve, ve 3D. Samozřejmě to 3D je na tom ještě hodně špatně, si myslím v tom i já, i když možná, že zase ten, ta Nvidia to posune někam dál. Ale já jsem viděl super demo videohry, kdy Týpek, jakože, krásná grafika, ale vlastně poměrně jednoduchá hra, Seš detektiv, je cyberpunk, prostě vyšetřuješ nějak, nějakou nehodu někde, nějakým jako, něco se stalo. A ty tam přijdeš a nevíš nic. A jediný, co můžeš dělat, je mluvit. Že jako mluvíš a má do mikrofonu, a tam jsou NPCčka, jo, prostě jako postavy v mm -hmm. té hře, který ti rozumí. Jo? Podobně jako když tak. mluvíš na ChatGPT, když nějak jako porozumí a dává ti k tomu odpovědi. A ta hra má nějaký příběh, teď všechny ty postavy znají ten příběh a rozumí tomu, co říkáš, a dokážou s tobou komunikovat. A ty vlastně jediný, co děláš, je, že tam chodíš a snažíš se rozluštit ten příběh, nebo co se tam stalo, mm -hmm. jako ten detektiv. A ty jediný, co děláš, že svým nejpřirozenějším jako způsobem, znamená mluvením, Nepíšeš tam nic, nevybíráš odpovědi předpřipravený a tak dále. Ty mluvíš prostě na ty postavy a oni ti odpovídají a říkají ti ty informace. A ty se tím, že se dostáváš jako k dalším a dalším informacím přirozeně, tak se dostáváš skrze ten příběh a prostě rozlušíš, co se tam děje. A to se, tohle, tohle, mi přijde, že je úplně super věc, která se může krom nějaký jiný jako inteligence prostě na, na, ty boty a na ty jako postavy a nepřátelé, prostě, který můžou být jako mnohem chytřejší, ale že vlastně se s tebou všichni dokážou bavit nějakým svém smyslu plně v té hře, tak je úplně jako nový rozměr toho, jak, jak prožívat příběh nebo vůbec jako uvěřitelnost toho světa, komplexitu toho světa, když se budeš moc bavit prostě s postavami o čemkoliv, jakkoliv prostě a oni budou mít no. nějaký své motivace a tak dále podle toho, co to bude za ty postavy a tak dále. A to mi přijde jako úplně super a myslím si, že když to dostaneš do virtuální reality, což mm -hmm. to je jako nic, že jo, prostě takže to je úplně, jakože úplně, úplně vidím prostě ten, jak to začne pohlcovat to to prostě to Jarko, jako, jako to bylo v tom, no, jak se jmenuje ten film, uh, Ready Player One, jo. To je úplně jo. prostě. Nařez. Tam je jeden, jeden, jeden aspekt, který si neuvědomujem, a který vy, vyvstane následně. A dvě věci. Ty tu umělou inteligenci nemůžeš. V podstatě, ty, ty nemáš jak říct, aby nelhala. jo, on, ty prostě nema, ne, my, my nemáme s tím co udělat. My, my to neumíme v tuhle chvíli říct, ty, aby nelhala. I, i když ji to řekneme, tak ona prostě dřív nebo později to se dá jailbreaknout. To znamená jakoby obejít všechny ty žeho, ochrany. A u těch her si myslím, že se ukáže, že je problém kontroly protože ty budeš schopný dostat ty NPC do nějakých jako psych, stavů, kdy to bude dělat úplný hrozný kraviny. Vem si, že teďka jsou naskriptované hry a, a i v těch naskriptovaných hrách prostě ty jsi schopný tu hru rozložit, jo? kdy, kdy, kdy nevím, u, u Kingdom Come to se stávalo často, že tam to prostě byly nějaký věci, které který byl, byl si schopný tu hru rozložit tak, že jsi se musel vrátit prostě zpátky, protože s tím nešlo nic udělat. Hmm. A ten problém tady bude ještě větší. Protože ty buď to, budeš mít tu NPC s omezenou inteligencí, s nějakým omezeným rozsahem, ale ono budou se z ničeho vycházet. Bude mít ten omezený rozsah, který to bude daný, ale ty budeš schopný šikovným způsobem to uvolnit a donutit to dělat něco úplně jiného. A mám takový pocit, že tohle, to už jako to demo, to jako je skvělý teďka v konceptu, ale myslím si, že to moc brzo neuvidíme v nějakým velkým komerčním užití, protože, protože prostě ta pravděpodobnost, že se z toho stane něco velkého špatného, jako takhle, zničí ti to požitek z té hry. To, že ti to zničí, Jak ten požitek je poměrně velký. Jakmile to budeš challengeovat. Prostě vlastně to, to, co ten scenarista zamýšlel, jo, tak je ono, protože když si Já jako tvůrce systému vím, jaký nápady lidi mají co s těma systémama dělají, jo, to je prostě, já jako občas žasnu, jako, jak se vám toto povedlo, to takhle rozbít, no já nevím, jsi tohle zkusil klikat, klikat a to najednou prostě něco udělal. Tak tady ta varianta toho klikat, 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 ale s tím povídáním bude úplně stejná a bude ještě hlubší, protože ty budeš chtít, aby ty NPC byly co nejautomatičtější, tím řekneš, no, chovej se tak a tak, dělej tohle, tohle, dělej tohle, tohle, no a prostě přijde někdo a řekne, hele, tvoje sestra, která je tamhle městě, mi řekla, že mi máš povědět tohle toto, protože tamhle ten řekl, že toto. A on tam bude mít nějaký výhybku, že bude vědět, že tady s tímhle má už nějak interagovat a najednou prostě to, to urveš. Moje totiž idea byla, že tohle bude skvělý pro filmový průmysl, že mi budou moct na míru vyrobit film, že já si budu prostě koukat na film a když nebudu mít rád kočičky, tak všude místo kočiček budou pejsci. Ale je tam ten stejný problém té kontroly toho výstupu, mm. že vlastně, aby to vyjelo dobrý, tak to nebude moct být až u tebe, ale bude to muset být předpřipravený od toho studia. A to zase znamená jako spoustu práce. Takže si myslím, že i když to teď vypadá, že ta umělá inteligence nám jako pomůže vyřešit strašně moc věcí a, a bude to zářný a to, tak ta skutečnost, že nemůžeme to naučit nelhat a nemůžeme tomu nastavit brutálním způsobem pravidla, který nejdou překročit, hmm. protože vždycky se najde nějaký způsob, jak life finds a way, jo? Hmm. z, z, z jurského parku, parku. Jo? Tak, tak si myslím, že, že tohle bude to, co to nadšení naše brzo schladí a zůstane to u té práce těch lidí. Proto jsem z posledního několika týdnů celkem jako optimista, protože ty věci jsou až tak šikovné, že jsou až šikovný až tak moc, že vlastně ta pravděpodobnost toho, že to dopadne špatně, vlastně není vůbec malá. Aspoň na základě mých vlastních experimentů a toho, co jsem slyšel od lidí, kteří se tomu tím zabývají. A říkají to, myslím, říkal to, říkali to, myslím, i ty tvůrci Open AI, Počkej, říkal si, že jsem jsi No jakože jsem pozitivní v tom, že, že, nás to všechny o práci hned tak nepřipraví, no. protože tam prostě ta entropie, jo, to znamená ta náhoda, tak si je, ta, ta, je ta tak velká. Jo, no, ty ty prostě ty nejsou. No, jako, a, to, že to dostaneš... tvrdil Musk, jo, který, který, je prostě megalomán, prostě to je, to je jedna věc, jo. Ale, ale třeba Maskovi se vysmáli astronauti, že bláze, nikdy nemůžeš přistát s tím prvním stupněm zpátky na Zemi, to je kravina, to už se prostě zkoušelo moc krát, nikomu se to nikdy nepovedlo. Jejda. Hmm? Něco se povede prostě. Ale to je zrovna jednoduchý úkol a to řízení těch aut je právě složitý a je propojený s tou inteligencí, na které pracujeme. Spíš jakoby té technologie, která je velký, že jo, prostě exponenciální a pak najednou dostaneš se do nějakého bodu, kde prostě vlastně máš problém a zamrzne to tam. Nebo ne zamrzne, ale vlastně je problém to řešit. Teďka třeba ta další výkonnost je opravdu bržděná hardwarem, jestli to chápu správně, protože už i Microsoftu, a Google pomalu dos, do, začnou docházet prostředky, jak ty obrovské datové modely kdy hmm. je mít uložený a mít dost energie a výpočetního po, výkonu, aby se s nimi dalo pracovat. Takže tady k prostě jako asi se blížíme nějakému plato, budou ještě nějaký skoky, ale, ale právě ta složitost toho výstupu bu, bude mít za následek podle mě, že nebude tak úplně jednoduchý to jakože říct: hele, okay, tak tady to prostě je a běž a dělej si a, a pomáhej lidem. že. Nevím, jestli jsme to řešili spolu, nebo jestli jsem to měl z nějakého rozhovoru, nebo jestli to bylo z některého z těch rozhovorů, který jsi slyšel taky, ale OpenAI dvě třetiny času řeší ochrany proti tomu, aby ti to ne, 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 na, ne, nepomáhalo k sebevraždě. Hmm. Není to přímo na tu sebevraždu, ale prostě, aby to ne, nedělalo ty škaredý věci. Takže. Tak jedna třetina času trvalo vyvinout tu, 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 ten systém a všechny ty věci okolo. A dvě třetiny času dělají na tom, aby z toho nebyl průšvih. A to si myslím, že je že, že krásná ukázka toho, že to není s tím tak úplně jednoduchý. A je otázka, kdy bude. Já si myslím, že pro nás, a to vidím pozitivně, a vlastně příjemně to jako nejpravděpodobnější výhlídka je, že budou právě se objevat ty nástroje podobné tomu Adobe Firefly, kdy vlastně ti to pomáhá hmm. jako rychleji tvořit tak. věci, upravovat nějaký části, tak. pro nás teda vizuální tvůrce jako grafiky, nějaké, pře, jakoby, předělávat, rychle jako měnit, upravovat a tak dále. Viděl jsem krásně, taky posílal tuším na stable, do, do Photoshopu ten plugin Stable Diffusion, mm -hmm. který, byl zrychlený, protože tam je zase jako problém s hardwarem, ale kde no, jasný, prostě ilustrátor vlastně jako kreslí a ať si řekne tuhle tu část mi dodělej, na nějakým jako, na nějakým jako digitálním mapě, a tady mi dělá nějaký obličej, dánem. on se tam jako objeví nějaký obličej, ještě mi ho trošku předělej, což se dělá jako jednoduchým nějakým promptem, ale vlastně vy do toho hned jako malujete, že je to takový jako seamless, seamless práce, tady něco mi dodělá umělá věce, tady to domaluju a pak a je to víc jako umělecká jako tvorba, ale máš tam, jak kdyby si tam, jak si měl vlastní banku asetů, který bys tam občas jako něco hodil, tak. to tam za, za, zamaloval a pracoval dál. A vlastně máš tu ty... banku přesně těch asetů, který chceš. Máš tu banku přesně, přesně těch asetů, který chceš. Přesně, jako na míru toho, co máš zrovna jako v hlavě, tak řeknu, jo. A, a, plus nějaký jako další nástroje, že, který ti k tomu pomáhá, jako, který už máš teď, že, hmm myč to image a, a prostě ne, no, nemusí to být jenom z textu tak v tom minulém streamu jsme to vlastně tady to úpravu uh -huh. jenom na tom jednom jediném místě té hlavy ukazovali. Takže tak? spíš jakoby v uvozovkách primitivnější nástroje oproti tomu, že teď ti to z, z málo vyplivne něco velkého, ale, ale vlastně právě takový ty nástroje, který my chceme, aby byly implementovány do toho Photoshopu, aby to zrychlovalo, posouvalo tu práci, jako když prostě dřív jste si museli uh, jako ořezávat uh, vlasy a prostě celý objekt uh -huh. jako ručně a dneska No, dneska dáte vybrat objekt a i třeba co se týče těch vlasů, tak to dělá jako neuvěřitelnou věci, jak to prostě dokáže vlastně vybrat ten objekt, dávám ho to do vrstvy a wow, je to hotový, jako během vteřiny, nebo pár vteřin, když to ještě pošlete na cloud, jo, což je jedna z těch variant, uh, oproti tomu, co jste museli dělat zíf, jo, prostě je to jenom jakoby nějaký z nástrojů uh, v, tom, v tom softwaru, který, který ti jako mílovými milovými krokami uh, kroky, kroky dopředu, no, takže to mi přijde jako docela super zajímavý, no. Já si, já si, myslím, že ta první fáze teďka bude prostě člověk s AI a, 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 bude to nějakou dobu trvat, že bude, bude ten člověk k tomu AI potřeba. Jakože ne, ne, nebudeš prostě tolik googlit, budeš víc používat AI, spousta lidí v práci používá ten Google, a když, nebo, nebo, nebo používají Excel, nebo já nevím co, tak prostě místo toho Excelu a místo toho Google budu používat nějakého takového asistenta. a, a nějaký úplně mega super zemětřesení se hned tak podle mě nestane, no. Ale jestli se pletu, to se možná můžeme za pár měsíců, až tohle video budeme mazat, eh, osmát. <laughs> za to nebude. No, každopádně, my vám děkujeme, že jste tady s náma uh, vydrželi takhle dlouho. Um, a už je tyjo, pře Přemýšlím, že z toho uděláme, že z toho uděláme takový nějaký uh, možná i dělaný stream uh, na, hmm. na Petru, a ne, autorský ne, ne. právo, a, a, nebo no, autorský zákon a AI a Aby potom nějaké další povídání s našima, s našima názory Tak uh, děkujeme, že jste tady byli, nezapomeňte nás sledovat, případně podpořit, uh, odkazy máte tady pod videem. Těšte se na nějaký další stream nebo epizodu, uh, je to teď takový jako nepravidelný, chaotický, ale takový jsou asi naše životy, takže pro to to tak je. Uh, děkujeme, že jste tady byli, mějte se hezky. Tak a něco říkáme nakonec? Ne? Pomodlit, vyčurat a spát. A v ruce na peřinu. Jasný? Čus. Žádný čuňárny, Čau.

Jděte spát, co tady děláte? Už jsme skončili. Šup, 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 jste měl, jo, a... Ruce na, na peřinách přece. V pondělí bude klekání, jo? Michal k němu dělal ilustraci. No. Takže klekání.cz Tak, přesně. A na Patreon a už je. No to je jedno. Jo. Dobrou, no zdar. Čau.